raz, dva. Čuráku, stávej, čuráku. Nech mě! Zmrde. Já chci spát, pičo. Ty zmrde, stávej, nebo tě zabiju. Hej, debile. Moje hlava. Pojď. Raz, dva. Kurva, kliky. Raz, dva, tři. Kurva. Mě najde. Pičo, to je za námaha. Pičo, kurva, kde je? Ty kreténe, co zase zalízáš? Čuráku. Nech mě spát, pičo. Debile. Teď tě naseru, haha. Teď se posereš, haha. Teď se pochcíš, haha. Pičo, prší. Haha. Pomoc. A máš to kreténe vymrzanej. Jdem, vole. Jdem, machej. Je se paráda. Do piče, co tam děláš, kurva? A máš to, debile. Prevel. Ty čuráku, stávej, nebo tě zabiju. Nech mě. Jdem, vole. A jdem. Jdem uklízet. Moje prdel. Jdem, raz, dva. A jdeme, kurva. Počkej. Kurva, tady prachu, makej, fuj. Bobe, já nevím. Do piči, já nevidím. Do pičo. Kurva. Vem hasičák. Kurva. Vem hasičák rychle. Uhasím to, kurva. Dobře. Tak. Ty pičo, sorry. Posral, vole, já ti dám. Já tě doženu. Pomoc, hodí mě nadržená opica. Já tě doženu, kurva, pomoc. Já ti doženu, pičo, nech mě. Pomoc. Okamžitě Pojď. stůj, pičo. Šerm, pojď, vole. Pojď. Pojď, Radvitková. Kurva, pojď. Tu máš. Nevidíš mě. Kurva, pojď. Boj. Kurva, pojď, a mě nemáš, pičo. Boj, pičo. Kurva. Jo, dávám ti, pičo. Hajzle zmrdanej. Pomoc! Furt mě honí čurák, jeden zamrdanej. Já už nemůžu. Vy čuráci, co tady děláte? Pomoc! To jsou kreténi. Ukáž, to tady mají, jo. Ahoj, no. Sakra, zráme. Pičo, uklízíme, pořádně. Kurva. A dále makej, kurva. Dělej, vyleštit všechno, vyleštíme všechno, dělej, makej. Dělej. Do piče, hadra. Kurva. Pičo, jdem do prdele. Jdem. Pičo, ještě to tady musíme trochu rozházet. Pičo, kurva. Umít vyleštit. Dobrý, je to dobrý. Dobrý. Jo, dobrý, můžeme bruslit, pičo. Bruslíme, kurva, jedem, jo. Okej. Ty pičo, to je bruslení, kurva. Jo, pičo, to je bruslení. Pirueta, kurva. Uhni. Zdar čuráku. To prdele, já jsem debil. Hajzi, jedni zamrdaní, já vás zabiju. Zdráme. Rychle, dělej, makaj, kurva. Pičo. Uklízíme tady, dělej, makaj. Do piče. Piče, vyklepat. Sračka. Fuj, tady je to špinavý jak prdeli. Jo. Vyleštíme to, aby se zase zabil, hajzle, jeden zamrzený. Pičo, Do piče, kurva, pomoc. Do prdele, vytáhni tam, je zmrdí jedni zamrzený. Pěkně, Bobe. Pěkně jsi mu dal, Bobe. Jo, díky, do prdele. Do piče, teď se bojím. Piče, kurva, moje hlava do prdele. Vole, ošukajte mě ještě. pane. Pomoc. Ty pičo. Zabiju tě, hajzle. Jdem ho zabít. Raz, dva, tři. Raz, dva. Kurva, já jsem piča. Já jsem takový debil. Jdem ho ošukat. Raz, dva, tři. Pal. Padáme, kurva. Jdeme, makej. Makej, pojď. Hele, do piče. Hele, zametáme. Piče, tady prachuje zase jak sviní. Kurva. Pičo, policisti. A to v prdeli. Pičo, kdo to tam šel? Ty pičo. Kurva. Bobe, nejsou to policisti. Jo, kurva. Ne, ty. Teď ho zabiju. Hajzle. Sejmi ho, hajzla. Sejme mě.
Ha, zloději. Ha, dobře jsme jim dali, kurva. Měli by nám dát medailu, kurva. Ha, zejde se, čuráci. Jo, pičo. Já jsem babák, jsem teplej. Ha, děkuji, Bobe a Bobku. Zatkli jste největší zloději čuráků. Výborně, výborně, chlapci, výborně. Tady máte 10 000 a pochčíte se, vole. Děkujem, pane pičo. Za 10 040 zmrzlin. Děkujem. Tady máte, kurva, teď to je jenom jedna. Dík, pičo. Nevadí, dobrý. A pičo, to je hnusný. Fuj, kurva. Tak jsme to pičo. zase dneska posrali, že? Jo, pičo. Ahoj, čuráci, za Ahoj, kurví.